Golden Mount je umělý kopec vytvořený v 19. století na troskách obrovské čedi. Na jeho vrcholu, k němuž vede 318 schodů, stojí dnes nová pozlacená čedi, vysoká 78 metrů. Velký chrám Vatsaké sloužil na konci 18. století jako lidové krematorium. Vatsudhat je jeden z nejkrásnějších a také největších chrámů ve městě. Byl původně postavený na příkaz Ramy I. jako přístřešek pro mohutného 8-metrového Budhu. Na nádvoří je galerie se 156 sochami Budhy. Velký, nebo také nazývaný Královský palác, připomíná založení Bangkoku v roce 1782. Do roku 1946 byl sídlem královské rodiny. Wat Pra Kao. Tento chrám je nejposvátnějším ze všech thajských chrámů a malá soška ze smaragdu je nejsvětějším zpodobněním Budhy v zemi. Vlastní soška je vysoká 66 cm. Jenom na hlavu. Wat Pho. Hlavní chrámovou atrakcí je obrovská 46 metrů dlouhá a 15 metrů vysoká socha ležícího Budhy. Chodidla jsou ozdobena perleťovými intarziemi se 108 znameními Budhy.
Trajmy. Chrám je uctívaný kvůli 3 metry vysoké soše zlatého Budhy, která váží 5,5 tuny a je největší zlatou sochou Budhy na světě. Cena sochy se dnes odhaduje na více než 14 milionů dolarů. Budhy.